Další vydání naší zpravodajské relace je tu. Vítejte. V tomto vydání jsme si pro vás také připravili. Ústí nad Orlicí povede starunová koalice. Oušťáci, Ústí žije, ODS a KDU-ČSL. Její zástupci podepsali koaliční dohodu. Malá scéna v Ústí nad Orlicí hostila premiéru hry místního divadelního spolku Vicena, jak důležité je mít Filipa. Žáci základní umělecké školy Česká Třebová vystavují své práce v místním kulturním centru. Rozhodnuto. Ústí nad Orlicí bude následující 4 roky vést staronová koalice. Vítězní oušťáci se na povolebních jednáních dohodli s dosavadními partnery Ústí žije, ODS a KDU-ČSL. Spolupráci stvrdili podpisem koaliční dohody. Starostou města by měl být i nadále Petr Hájek. Již 4. volební období ve funkci starosty města by měl Ústí nad Orlicí vést lídr sdružení nezávislých kandidátů Oušťáci Petr Hájek. V komunálních volbách jim dalo hlas 29% voličů, což je ve výsledku 8 mandátů. Vítěz voleb jednal se všemi, kteří se do zastupitelstva dostali. Do úvahy podle Petra Hájka přicházelo koaliční rozšíření o sdružení nezávislých kandidátů Ústecké fórum. Protože programově jsme si lečem zhodně blízcí a kde se naopak programově hodně rozcházíme, tak je to ze stranou ANO 2011, ale v rámci těch koaličního namlouvání, mám-li to tak říct, ta shoda nebyla naplněna, takže logicky jsme ta jednání v tom druhém kole ukončili a ta koalice je na tom půdoryse z těch minulých volebních období. Co se týče povolebního uspořádání vedení města, vše nakonec zůstane při starém. Povolební jednání byly konstruktivní, věcná a samozřejmě byly o nějakých prioritách, ať už personálního obsazení nebo programových. Se všichni osobně známe, tak si myslím, že probíhala tak, jak tradičně, myslím, v duchu skáka nějakým klidným a došli jsme všichni k nějakému závěru, že ta koalice opravdu má nějaký pro nás smysl v tom pokračovat v spolupráci dál. Naším výsledkem jednoho zastupitele jsme nemohli do těch jednání příliš aktivně vstupovat. Čekali jsme, co nám vítěz nabídne. Přišli jsme do jednání s tím, že bychom rádi byli součástí koalice a když ta nabídka přišla, tak jsme na ní kývli. Koalice tak bude mít v zastupitelstvu města 16 mandátů z 27. Dohodnuté personální uspořádání ve vedení města bylo v úterý 11. října stvrzeno podpisem koaliční dohody. Pavel Svatoš má nominaci na neuvolněného místostarostu a zároveň bychom měli mít v 9členné radě ještě 2 zástupce jako SNK Ušťáky. To bude pan doktor Skotálek a pan František Velebný. Já bych měl být navržen na post uvolněného místostarosty města Ústí nad Orlicí a za Ústí žije bude navržený i kandidát do rady města a to bude pan doktor Jiří Řezníček. Já zastávám zase svoji původní funkci, to znamená neuvolněný místostarosta, ale naše uskupení nebo strana ODS s podporou nezávislých kandidátů vlastně získala dalšího radního ve vedení města, což bude paní doktorka Aneta Novotná. My jsme se vzájemně dohodli, že já budu jeden z 9 radních. 9členná rada města má být složena ze 4 zástupců vítězného sdružení Oušťáci, po 2 zástupcích ze sdružení Ústí žije a z ODS a 1 zástupce KDU-ČSL. Programové prohlášení má přijít na řadu později. Existuje i soupis našich priorit, co znamená našich všech členů koalice a na základě tohoto soupisu se vždycky to programové prohlášení připravuje tak, aby bylo vyprecizováno, byl čas ho prodiskutovat. Finální znění programového prohlášení by mělo být zveřejněno do 15. ledna příštího roku. Ustavující zasedání zastupitelstva města je plánováno na pondělí 17. října od 16 hodin do kulturního domu. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Ulice Korábova v Ústí nad Orlicí září novotou. Došlo zde k opravám stávajících chodníků a sjezdů k rodinným domům. Proměnou prošla také místní komunikace, která se už může pyšnit novým asfaltovým povrchem. Celková rekonstrukce ulice Korábova souvisela jednak s předchozí výměnou vodovodního řadu a potom i s výměnou rozvodu elektrické energie. Po těchto pracích zůstala komunikace i chodníky v nevyhovujícím stavu. Město tak nejdříve přistoupilo k obnově chodníků pro pěší. To znamená chodníků po obou stranách této komunikace a po dohodě s naší městskou společností se provedl celoplošný nový asfaltový kryt na celou šířku vozovky.
Samozřejmostí byla úprava sjezdů k jednotlivým rodinným domům. Veškeré aktivity dělníků byly soustředěny do období letních měsíců. Práce trvaly cirka 3 měsíce, byly zahájeny v létě, dokončila se ta zakázka v září letošního roku. Celkové náklady z rozpočtu města představovaly 3,5 milionu korun. Ulice Korábova se tak už několik týdnů může chlubit zcela novým hávem. Štít chaloupky Maxe Švabinského v Kozlově u České Třebové prošel během letních prázdnin proměnou. Restaurátorské práce vyšly na zhruba 200 tisíc korun. Polovinu z této částky tvoří dotace z programu podpory památkové péče v Pardubickém kraji. Historie štítu, jak ho známe nyní, se datuje do roku 1900, kdy došlo k přístavbě k původní chaloupce, která sloužila jako vejminek sousedního Pecháčkova statku. Na novém štítě, té takzvané nové chaloupky, potom prý za jediný den Max Švabinský se svými spolupracovníky, kterými byl Rudolf Weyrich a Otakar Vaňáč, provedli ten výjev, který představuje svatého Václava, jak přijímá dary vesničanů. V roce 2004 se chaloupka Maxe Švabinského stala součástí majetku města Česká Třebová. Následně prošla celkovou rekonstrukcí. My jako Pardubický kraj jsme již tehdy, když se chaloupka získala do vlastnictví města, tak podpořili její rekonstrukci, a to ve dvou etapách. Malba je přitom provedena na dřevěném podkladě. Ten samotný štít samozřejmě trpí povětrnostními vlivy, které tady panují, takže je potřeba čas od času ho nechat odborně zrestaurovat. Restaurátorským pracím předcházela diagnostika stavu dřeva a barevných vrstev. Během ní se zjistilo, že prkna jsou na několika místech narušena ptactvem, tmely jsou uvolněné, povrch malby částečně smil déšť a pokryla ho vrstva nečistot. Tyto nedostatky byly odstraněny. Povrch malovaného štítu byl následně přeretušován alkidovými barvami. Repasovány byly i dvě štítová okna nacházející se v horní části objektu. Cena za práce se vyšplhala na částku lehce převyšující 200 tisíc. Pardubický kraj se hlásí k této chaloupce a památce a přispěli jsme na základě rozhodnutí zastupitelstva částkou 100 tisíc korun. Práce proběhly během letních prázdnin a trvaly zhruba 6 týdnů. Jedná se v podstatě o takovou pravidelnou práci nebo pravidelné restaurování, kterým hlavně tedy předcházíme nějakým větším škodám, které by na štítě mohly vzniknout. Během svých podzimních procházek po Kozlově tak můžete obdivovat výsledek práce restaurátora. Pokud byste rádi nahlédli i do chaloupky, ta je otevřena v průběhu října o svátcích, sobotách a nedělích od 12 do 16 hodin. V jinou dobu je přístupná pouze na předchozí požádání. Orlicko-ústecká malá scéna byla svědkem premiéry nově nastudované divadelní hry místního divadelního spolku Vicena v režii Marcely Bucháčkové. Klasická konverzační komedie z pera Oscara Wilda, jak důležité je mít Filipa, diváky přenesla do Anglie v období viktoriánské éry. Premiéru hry z pera anglického dramatika, básníka a prozaika Oscara Wilda si nenechala ujít řada diváků, kteří zcela zaplnili malou scénu. Děj je zavedl do doby viktoriánské Anglie. Komedie je určitě notoricky známá, ale určitě je o nějakém společenském postavení, o manželství, o různých přístupech k manželství. Seznámit jste se mohli s jedním z hlavních hrdinů, nesmělým Jackem. Chci jednu dívku požádat o ruku, což se mi teda povede, naštěstí ona zrovna mě. Taky chce si mě vzít, ale chce jenom Filipa. Další důležitou postavou byl Algernon. Je to takový zhýralý floutek z trošičku vyšší společnosti, který, jak je řečeno pak, nemá nic, ale vypadá jako, že má všechno. Na scéně se objevily dvě dívky, tou první byla Gwendolina. Jsem taková trošku namyšlená, jsem si hodně sama sebou jistá. Myslím, že mě doma trošku rozmazlovali. A co chci, to dostanu a hlavně se nikdy nemýlím. Tu další si zahrála Natálie Eliášová. Já hraju Cecílie Kárďovou, což je 18-letá schovanka na vesnici, dá se říci na venkově. To znamená, že Gwendolina jí proto tak trošku opovrhuje, dá se říci. Jsem velmi zasněná, vysněla jsem si toho svého ideálního muže, který se jmenuje Filip. O různé zápletky nebyla nouze. Tobě to ale sluší. Mně to sluší vždycky. Víte, pane Wordingu? Jste dokonalá, slečno Fairfaxová. Pro Boha jen to ne. To už bych se neměla v čem zdokonalovat. Pro Marcelu Bucháčkovou bylo toto dílo režisérskou prvotinou. Klasiky jsem se úplně nedržela, musím říct, protože jsem se bála toho, že by to bylo nekoukatelné. Tak
Určitě polovinu textu jsem vyškrtala, některé věci jsem si tam i připsala. Dalo by se říct, že paní režisérka banana zhodná, ale zároveň občas i trochu pes. Ze začátku byla hodně v pohodě a s přibývajícím časem samozřejmě přibývalo ta drsnější stránka. Jelikož to byla moje první role ve Viceně, tak jsem se toho docela bála a když přišla Marcela jakožto mladý, úžasný člověk, tak si myslím, že jsme byli všichni spokojení. Fakt musím říct, že věděla, co chce, dokázala po nás dupat, ale dokázala i jako pochválit a pohladit, takže perfektní. Bembery vlastně zemřel. A kdy jeho smrt musela přijít? Blesk čistého nebe. Zabil jsem ho dneska dopoledne. Za svůj výkon byli herci i režisérka odměněni dlouhým potleskem. Další představení, které je beznadějně vyprodáno, čeká diváky už tuto sobotu v Malé scéně. Poté má Vicena v plánu zájezdy. Třeba v pátek 25. listopadu vystoupí s touto komedií v obci Bystřec. Výstavní síň Kulturního centra Česká Třebová zaplnili výtvarné a keramické práce žáků místní základní umělecké školy. Výstavu, která potrvá do neděle 23. října, otevřela vernisáž. Ta byla situována do prostor malého sálu tohoto kulturního stánku. Malý sál kulturního centra zaplnili rodiče a další příbuzní mladých výtvarníků. Vernisáž otevřelo hudební vystoupení žáků místní základní umělecké školy. Poté se už pozornost všech soustředila do výstavní síně. V rámci této výstavy vystavuje výtvarný obor celkově, který je rozdělen na výtvarku a keramiku. Takže vlastně dvě třídy a třech vyučujících. Hlavním tématem výtvarného oboru zaměřeného na keramiku bylo cestování kolem světa. To reprezentují horkovzdušné balóny. Což je jako dopravní prostředek, jeden z dopravních prostředků, který děti tvořili. A pomocí toho horkovzdušného balónu jsme se přemysťovali po celém světě. Tvořili jsme například konvičky po vzoru Asie. Obdivovat můžete i jejich modely architektonických památek či mapy států světa. Do tohoto tvoření se zapojilo zhruba 35 dětí ve věku od 5 do 15 let. Asi 4 desítky mladších žáků výtvarného oboru od 6 do 13 let tvořilo na téma Oči do kořán, tedy podivuhodný svět, jak ho známe i neznáme. Děti vlastně objevovali svět vlastně novým pohledem, tak jak ho dosud neviděli a jak ho vlastně často i přehlížíme v dnešním uspěchaném životě. Takže objevovali svět pod vodou, můžeme vidět tedy několik vlastně obrázků zaměřená téma voda na zemi. K vidění byly různé techniky od malby po kresbu, koláže nebo tisk. Své dovednosti předvedla i 15 starších žáků pod vedením učitelky Libuše Neradové. Já mám pouze jenom dvě skupiny. Jsou to žáci od 5. do 6. ročníku. A vystavují tady. Mezi nimi se vyjímaly práce třech absolventek, které pokračují ve studiu na uměleckých školách. Alžběta Bečičková studuje na Masarykově univerzitě dějiny umění. Anna Dušková se dostala na grafiku do Jihlavy a Sofie Salivarová studuje užitou malbu na brněnské umělecké škole. Ve spleti různých výrobků byly i ty od Emy Soukupové. Je to horkovzdušný balon, talířek s myšičkou, mexická lebka, paletka a konvička. Svá díla z keramiky představila i Zuzana Jakešová. Mám tu 4 výrobky, je to drák, slza, pak si myslím, je tu konvička ještě a maska koaly. Agnes Pirklová přispěla nejen svými výtvory z keramiky, na zdech výstavní síně se vyjímají také její malované výkresy. Keramika a výtvarka se mi líbí úplně stejně. Pokud byste se i vy rádi pokochali výtvory žáků místní základní umělecké školy, máte pořád možnost. Výstava je ke shlédnutí za zdmi kulturního centra do neděle 23. října. A nyní je čas na naší pravidelnou rubriku a tím je předpověď počasí v našem regionu. Takže jaké bude počasí? Došli jsme zdárně na konec tohoto vydání. Loučím se s vámi a v úterý jsme tu s novým zpravodajstvím opět. Nezapomeňte.